Hýbám vás, moji milovaní. Já, váš přítel, Saint-Germain, s láskou a s úctou k lidu pozemskému, vás zdravím a děkuji ze srdce celého. Děkuji, že nás cesta zavedla až sem. Jste tak opravdu stateční, je nám opravdu velkou ctí, všichni pozemšťané, vás tak milujeme. Mějte se zde krásně, tak jak jen to vaše realita a vědomí určitých přátel dovolí. S láskou ke světlu vás zdravím, moji milovaní. Já, Saint-Germain. My Horus, hlava pomazaná, vás zdravíme, moji milovaní. Tak moc jsme rádi, že jsme zde v tento čas a v tuto úžasnou chvíli, kdy je jen krok k vzestupu naší matičky Gáje země. My Horus zdravíme s takovou úctou lid pozemský. Ceníme si vás víc, jak naše bratry, jak naše životy, neb jste naši hrdinové. Vy si musíte víc věřit. Láskou lze opravdu i horu přenést. Já o tom něco musím vědět. Moji milovaní, nenechte se zmást, zmanipulovat nikým a ničím. Vaše touha, vaše srdce vás dovedou tam je třeba. A vy víte, jaká je to cesta. Sice je trnitá, ale o to víc povznášející. V tom je síla, v bolesti je poznání a nalezení moudra všech mouder. To se přece ví po staletí. Jenže temnota vám to tak trošku ještě více znepříjemnila. Moji milovaní, však teď jsme zde my. To, co již mělo být před věky, díky jejím technologiím dokázali zbrzdit vzestup lidstva. Nicméně, již jim zvoní hrana. Oni vědí, co je jejich spásou, pokud nepochopí. Ach, oni ví, moji milovaní, můj pozemský přátelský lidé,
milujeme vás. My, božstvo Horus. Amen. Amen. Já potřebuji strašně pít už. No. Už to je. Prosím, můžete pustit jinou. Tak moc bychom si rádi poslechli. Namaste. Moji drazí, moji milovaní, takovou dobu na vás ze svých tibetských kopců hledí. Vidím tak daleko, vidím vše, vidím Himaláji, vidím vaši bolest, vaše tápání i vaše odhodlání. Já, Buddha, váš nadevzatý mistr přítel, tak pln očekávání jsem přišel na tuto sešlost. Takovou touhu máme, přátelé, vám toho tolik říci všichni, co nás je. Milujeme vás. Já, přítel váš, jenž doufám, mohu se takto nazývat, vás opravdu velice miluji, moji milovaní přátelé. Prosím, vše, o čem jste možná jen snili, možná toužili, možná neměli potuch, je zde náš bratr, tolik lásky. Drazí, náš bratr přijde brzo. Lásky, moji milovaní, mnozí se již neuvidíme, mnozí možná ani neuslyšíme, ale to nevadí. Teď se naše cesty spojily. Teď
teď jsme spolu. Jestli uhnete z cesty, opravdu a opravdu záleží jen na každém z vás. Nikdo vám za to nebude moji milovaní hubovat. Ani teď, ani potom. Vy víte všichni, co máte dělat. A jednejte a konejte podle toho. Cíťte srdcem a srdce vás dovede tam, kam máte nastavenou duši. Vaše duše je barometr. To se potom pozná, to se uvidí, moji milovaní. Nebojte se ničehož. Život i smrt jsou krásné. To vám mohu opravdu říct. Vždyť jsem Buddha. Já byl taky člověk. Miluji vás, moji drazí. Tak jako jsem snad nemiloval ani sám sebe. A že jsem se uměl milovat. Byla doba, kdy jsem si uměl užívat leda z ratích radovánek. Však prozřel jsem. A ten, kdo chce jít za světlem, musí prozřít. To je jednoduchá volba, moji milovaní. Já vás tolik miluji, i když jste slepí, hluší, nevidíte světlo. Ale tak to asi má být. Je pouze na vás. Vy určitě najdete cestu. Já, náš přítel Buddha, vám budu stále nápomocen. Záleží pouze a pouze jedině na vás. Zavoláte-li, opravdu přijdeme. Je nás mnoho přátel, kteří vám chtějí pomáhat. Stačilo by vzít i porty. A že nás tam je. A to zdaleka nejsme jediní, moji milovaní. Milujeme vás. My víme, že si to zasloužíte. Zasloužíte si i víc. Zasloužíte si lásku a jednotu. Žádných bolů a strachů. Žádných starostí o to, kde vezmu to a to. Jistě víte, přátelé, o čem mluvím. Mnozí z vás pochopí. Já jsem taky pochopil. A teď mám tu čest, že se mohu držet kolem ramenc Ježíše. Čekáme na vás, moji milovaní. To nebude poslední večeře, to bude začátek. To bude tolik lásky, až se mřížka otevře. Lásky, tolik se na tu chvíli těším. Moji milovaní, buďte přítomní. Bůh je nám milostiv. Tak jest. Dobrý den. Sirius zdraví naše přátele pozemské. Nechceme mít ti dlouhou řeč, nicméně chceme vám, přátelé naši pozemští, říci, že jsme zde stále, opravdu stále, abychom vám pomáhali. Lásky, jsme vaši bratři a sestry. Sirius má zde na zemi tolik bratrů a sester, že do tolika ani počítat neumím. A myslím si, že jsem v matematice zdatný. Je to sice trošku jiná matematika než ta vaše. Nicméně, mi Sirius
jsme opravdu vašimi přáteli. Promiňte tento pokus o vtip s tou matematikou. Nicméně, moji milovaní, chtěl jsem tímto říct, že jste naším příkladem. Vy děláte toho tolik. Sirius to vidí. Sirius cítí tak moc. Promiňte chvilkovou indispozici. Naše láska k vám je srdečná. Tak jest, milovaní. Nebojte se nás. Občas si na nás vzpomeňte a my se vám ukážeme. Ukážeme vám, že jsme skuteční a nekoušeme. Nebojte se. Čas přijde, já vím. Milujeme vás. Tak brzo přijde chvilka, kdy se tolik lásky na vás zesune. Moji milovaní, my, Sirius, vám budeme držet pěsti. My, Sirius, vás budeme držet a konejšit, stejně tak, jako to budou dělat druzí. A stejně tak, jako vy zde na zemi budete pomáhat těm, kteří nejsou vědomi. Nicméně to je váš úkol. Úkol všech pracovníků světa. Úkol všech, kteří mají vztah k Bohu, vztah k jednotě. Jedno všichni jsme mí milovaní. Sirius vás zdraví! Lidé pozemský. My Androméďany vás zdravíme, lidé pozemský. Tak moc jsme rádi, že můžeme být zde v tuto chvilku a sdílet s vámi tuto úžasnou realitu. Je to perfektní, úžasná hra. Hra na schovávanou. Je vás tady málo či hodně? Budeme počítat? A nebo se mi představíte, moji milovaní? Já jsem váš přítel z Andromédy. Naše jména se těžko vyslovují. Můžete mi říkat Samuel. Vítej, Samuel. Vítej, Samuel. Já jsem Jana. Těší nás, Jano. Já jsem nevěděl. Daniel. O, Daniel. Já jsem Štěpán. Štěpán. My Androméďané jsme tak rádi, že jste zde, můj drazí. Tak moc jsme čekali na tu chvíli. Sami tomu asi nevěříte, ale
Cesty Boží jsou často nevyzpytatelné. Co se mnou stát se stalo? Trvalo to chvilku déle, ale takový je život. Moji milovaní, prosím, mohu říci pár vět všem pozemšťanům. Děkuji. Zdravím vás, lidé pozemský. Já, váš přítel, Samuel, Androméda, váš přítel, vás zdraví. Bůh je nám milostiv, že nám dovolil být zde v tuto chvíli. Jste naši milovaní bratři a sestry. Vaše láska je úžasná. Tento muž například podstoupil dvakrát velmi nepříjemnou záležitost ve jménu světla. Každý z vás dělá něco. Nicméně jsme si všichni jedno. Tak to je. Nedělíte se menšími, nedělíte se vyššími, neb jedno jsme. Láska a jednota, to je to, co chce náš přítel, náš bratr jediný. Přítel Ježíš. Ten chce jednotu, sjednotit svá srdce, zanechat rozbrojů. I rozbrojů mezi muži a ženami. To je velmi důležité, aby muži pochopili, že nejsou pány tvorstva. Samozřejmě jsou i ženy, které rády dokáží manipulovat. Ale i ty prozří, i ty uvidí, že tudy cesta nevede. Láska, spolupráce a bratrství. Bůh je nám milostiv. A Androméda, vaši bratři vás hladí. Léčí vás, kdykoliv si vzpomenete. Snažíme se být s vámi ve spojení tak, jak to vaše touha a přání dovolí. Přijďte si víc, máte na to nárok. Nebojte se, tím se to všecko rychle, pěkně dá dohromady do pořádku. Nebojte se nás